Tak čau lidi, vítáme vás u dnešního videa. Ano, dneska máme den D, kdy jdeme na holiday. Jdeme na holiday hodně daleko, neřekneme kam. Až prostě u konce videa, až tam budu, tak vám ukážu, kde přímo jsme. Ale zatím to budu celý jakože kamerovat celou tu cestu, kam jdeme. Takže nezapomeňte na odběr, sdílejte. Kam jdeš? Aeroplane jdeme? Jo. Holiday jdeme? A já to bridge? Bridge? Jo. A kde je tvůj kufr? Jaký je tvůj? Which one is yours? A já mám palec. Máš lepo, jo. Pink? Jo. Tata tě miluje, viď? Hm? Takže lidi, už jsme zbalený, čekáme jenom, ať nás někdo odezne na letiště. Takže jsme na letišti a teď jdeme se odbavit a čekat na letadlo. Takže nezapomeňte na odběr, tady to, co se patří. Budu tam 7 dní, hele, takže 7 dní každý den budu dávat video, takže 7 videí. Takže se máte na co těšit, my se úplně těšíme. Kam jdeš, Honzo, kam jdeš? Aeroplane, vidí letadlo. Tak co, Nelo? Happy? Takže už jdeme dát kufry lidi, jej. Bomba, ale ten frajer, co nám pomáhal s kuframa, mi řekne, jakože děkuju a šťastný holiday. Já jsem mu chtěl říct, tvi taky, ale přitom on nejde na holiday. Kam jdeš, babu? Co? Tady. Jdeme na letiště. My na letiště, do letadla už. Tam je letadlo, Taconelo. Čekali jsme dlouho, viď? Ještě to mělo zpoždění, víte co to je? Tamhle už je letadlo. Takže jsme v letadle a už jenom čekáme, až odletíme. Honzo, jsi in aeroplane? Bojíš? Neboj. On se úplně bojí. Jsme v cíle lidi, teď jenom do hotelu a až v hotel budeme, tak vám řekneme, kde jsme. Ale máme překvapení, s čím my jedeme ještě do toho hotelu. Aha. Takže dejte odběr lidi a my jsme tady. Aha. Takže tady to lidi máme. It's nice. Nikola, já musím tam. One second, máme úplně všechno, video, všechno, hej. Hej, odtrháš, pozmě tam, nebo? YouTube. Já nemůžu sedět takhle, Michale. Cigánský pus. Takže lidi, to je limuzína jak prase toho, s čím my jedeme, hoši. Thank you. Dali nám hele pitíčko tady. Thank you. Thank you. Thank you. That's it. Hotel. Hotel. Co Nelo, jak se cítíš, jej, v takým autě? Jak se cítíš? Nemůžu, tam. Co Michalo? Jak se cítíš v takým autě? To je luxusné, tohle je nemožný. Lidi, podlaha. Teď tady to, on, to je nemožný. Tak tohle bylo hodně drahý. A jede se na hotel.
jenom jdeme do pokoje a tam vám řeknu, kde jsme, ale možná jste to poznali. Takže nezapomeňte na odběr, like, my jdeme do pokoje. Jsme na hotelu, už jsme v pokojíčku. Co říkáte na to? Takže... Taky to tady vypadá, víš co? Koupelka, sprška, víš co? Mama! Tak máme postýlky už udělaný. Telefon. Is it nice? You happy? Tam pes, viď? Takže já vám to řeknu, kde jsme. Jsme v Turecku, v Eftalii, z pláž. Možná jste to tam poznali, podle té zmrzliny, jak dělal ten Franz s mým synem. Takže jsme u konce. Zítra dáme další video, nezapomeňte dát odběr, like a sdílejte to. A zítra bude první den, jak tam plaveme všechno. Čau lidi.